pri novom videu ideme si zahrať toto. Ukážeme si, kde sa nájdete Real Madrid a Barcelonu. Válečko? To nebyl jenom sen. Nikdy nevíte, kdy se vám vaše sny splní. A pěkně dovnitř, Osvalče. Miluji útulné místečko na spaní. Tady. Ideme si ukázať Barcelonu. A keď chcete vidieť aj Inter Miami, tak to bude veľmi, veľmi ľahké. Nájdete toto. Ale víme, že ten strom vede do hudebního pokoje. A tam ho taky najdeme. Tak na co tady čekáme? Tam máte barce. Ak chcete ich mať, tak ich musíte mať 150. 155. 155 ich musíte mať. Ahoj, kočky a koťata, a co frčí? No skoro vám ukážem. Barcelonu som vám ukazoval, teraz je Hala Madrid. Real Madrid. Třeba bychom si mohli na chvilku odpočinout. Skvělý nápad, Pandy. Miluju tuhle. Tam je dole Real Madrid, keď tam skočíte, dáte reset a ocitnete sa zase tam. Hej lidi, podívejte. Dáte teleportovať. Toto mám ja, to nemôžete, ani toto. A teraz ideme do zimy. Ideme vám ukázať Miami. Miami je také veľmi ťažké nájsť, ale pre nás na pohodku. Jo, jsme dobří. Jo, bezva. To bylo Tu niekde? Či tu nie, tu inde. Miluji muziku. Tak. Kde bol to Miami? Už som aj... Tam je. Zpátky bychom dělat dýrku pačce. Odneseme ty chlapíky zpátky do dílny. Děkujeme, DJ Kocoure. To je tento tým aj. A tuto modré pak z dole Miami. Ale do vonku aj tak. Já věděla, že to dokážeš. Bylo to těžké, ale krabička se nikdy nevzdává. Ano, všechno taky to nikdo nevzdává. Mám nápad. Pojďte, chlapíci. Budu hned zpátky. To je moje krabička. Vážně ví, jak věci dotáhnout do konce. A pochytat tyhle mrňousky nebylo snadné. Ale všechna ta práce za to rozhodně stála. Hej, lidičky, pojďte se podívat. A běžte dovnitř. Udělala jsem domeček pro křečkoťata se všemi věcmi, co milují. Křečkoťata milují jídlo. Ráda se kloužou. Čo? Milují útulná místa, kde se můžou Neviem. a spát. Oh, a milují muziku. Teď jsem odborník na křečkoťata. Páni, to vážně si? Myslím, že jsi udělala dokonalý domeček pro malé chlupáčky. Znamená to, že s námi můžou bydlet, mami? Ovšem, že můžou. Jej! Slyšeli jste to, vy malí lupíci? Tohle je váš nový domov. Jo! Děkuju, mami, díky. Jej, podívejte, jak jsou šťastná. A jsou tak roztomilá. Křečkoťata mají skvělý nový domov. Mám z nich a z krabičky takovou radost. Jste připraveni na další překvapení? Kočička, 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 kočička. To jsem já. Krabička.
Chceš vyskať? Legračně No, vybuchla. vidíš, že jsme ti dali druhou polivočku. Ale prejsť ti dám. A Vince nevolá. Ahojte ľudia.